Tak, šaman. Šaman, to ještě někdo hraje? Teďka to, je to takový trošku smutný, že šel šaman tak jako víceméně do kytek. Poslední dobou. Já jsem měl šamana rád. Vždycky. Ale... Je to blbý, no, teďka. Není mu přáno. Tak. Tak nic. Kdyko. Jedna. Tak. Co on na to? Doufám, že nemá rev šok. Tak, já bych se chtěl zbavit toho zombiča, ty já nemám rád, jsou hrozně OP. Zatím dobrý. Tak jako můžeš tam oba nahnat, jako je. Dobrý. Takže šup tam s tebou a minibota, tak. Jsme na full healthech. Dobrý. A máme minibota na zabití toho, co vyplivne Hungry Dragon. Pokud to zase nebude tyho mimo dosah. A tak ten Shield Bearer by byl ještě dobrý. Horší by byl... Nevím co, třeba ten Mana Wraith. To by mě moc nepotěšilo. Tak jo, ten tady buduje armádu totemů. Tak, co tam máme? Jo, dobrý. To se můžeme snadno zbavit. A jedeme dál. Hezky pěkně v klidu. Teď by se mi hodil ještě ten. Jak on se jmenuje? A Clyde of Pain. Nebo co to mám ještě za 3 many? Nebo za 5 many, jo. Kdybych dostal toho Warlorda, tak to bude 6-6, že? No, stačí. Není to úplně nejlepší, ale stačí to. To bylo co, ty? Aha, jo. Počkej. Tak, jak moc špatně to může dopadnout? Když zahraju... Cohle? Může mít ten... jo. Jak asi nemůžu vzpomenout, jak se to jmenuje. Ježíš, ta sekerka. Ty, já mám úplný okno. Co to máš? Tak úžasnýho. Lightning Storm. Hm. Já jsem taky sorry. Wow. Lava šok na to vyplýtva. Jako, za to se nemusíš omlouvat, protože to je mi úplně jedno. Takže... Minibot. A co? Mističku. Máme mističku. Tak. Příštím kole můžem, no, heal, tyjo, na heal to ještě není. Ale tak jako čistě kvůli... Tak, toho se snadno zbavím, máme minibota. Smůla, těsně vedle. Demolisher, wow. Takže Demolisher asi podálem. Ale spíš se zbavím toho, no. Knife Jugglera než... Direwolfa. A
Tak jo, no. Tak jsi připravil o tom, to je úplně zbytečně. Já jsem vůbec. Já jsem vůl. Já jsem totální vůl. No. Tak změna plánu, no. Jsem zas myslel dopředu, ty jo. Nebo dozadu. Těžko říct. No, hrál jsem moc rychle, ty, ještě než jsem se podíval, co vlastně vytáhnu. Tak jsem mohl zahrát toho. No, tak zahrajem příště a bude. To se ti povedlo, kámo. Tak co potom, chromágusem? Tak healovat se, tyjo, nemá smysl zatím. Seal of Light. No, ale takže bych se měl něčeho zbavit. To je jako... Ten dá na dva healthy. No, tak to bych mohl. Zbavit se toho pachalka. Wow! Dancing Swords! Wow! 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 Tak jo. Se zbavíme toho. Zbavíme se toho. Vidíme, co dostaneme. Fall River. OK. Tak. Pro začátek. S tím kole bych mohl rozjet toho Fall Rivera, co? Zvlášť protože nemá moc karet, jo, takže to nemůže moc zahrát, ale tak jako mě ani ty diskarty nevadí, že jo? No je to... Wow. To jako hodlá nahnat všechno do toho. No, akorát si to špatně spočítal, ne? Ne? Dobrý, humility. Proč ne? Tak, humility se nechám pro případ, že by ten Deathlord vytáhl něco strašidelného. Kdo ví, co by tam mohl mít? Spiteful Smith, ok. Fire Elemental. Wow. Tak jo, no, to vychytal chlapec. To vychytal dobře. Každopádně humility můžeme dát tady na toho frajera. A... Fell River. A hop. Aha. Aha. Jej trošku zaplavíme board, aby se neřeklo. Budu doufat, že nemá zase nějaký ten. Lightning Storm, jo. Tak, co nejhorší se může stát? Má útok 4-4, toho jsme utlumili, takže nemůže zabít jednou ranou tady toho, Chromagus, že se jmenuje, že? A... To je pozitivní. Nemůže, co? Tak 6-6. To nemá špatný. A... Tak, to jako mě taky nějak zatím netrápí. Tak. Tak, ale budem to muset teďka trošku vyčistit. Takže, Clear Pain. Takže šup, šup.
Takže zbavíme se v první ne, v první řadě to takhle, to uděláme. Vyhýlujeme se. No a Clyde může být, jo. Proč ne? Tak. Tak, tak, tak. To vypadá dobře, ne? Tak. To by bylo. Máš co? Dva, no tak předpokládám, že toho naženeš do Fellrivera. Tak to můžu v klidu zabít, to mi nedělá problém, pokud se nezbaví nějak toho Dina. Sovička. OK. Takže se snaží jenom zničit co nejvíc karet. Co? Proč to dělá? Proč to dělá? Tak jo, on chce asi, aby žil ten Fellrivera. Takže zabijeme toho a rozjedem to ve velkým. Zabijem, tak, zautočíme. Pro případ, že by tam byl zase ten Shieldbearer. Ty seš co, Blood Imp, jo, tak ty mě nezajímáš. Tak. To rozjedem fest. Pořád tě ještě nedošlo, že jako by bylo možná lepší zamít to Fellrivera, ne? Dobrý, dobrý. Půjde, jako. Jako dostaneš další pecku za 8, jako mě je to fuk. Pokud... No to je ti pořád prd platný. Tak, no. Prej, že Fellriver je na prd. A i vidíte, jak to kosí. Tak. Mage. Takže, ty jdi pryč, necháme Paddlestompera. A miniboti, hej, ten ještě tu coinu by to chtěl, co? Well met. Hello, tyjo, a co? Jo, dobrý. Takže, a pošlem minibota. Minibot OP. Oj ne, ale zabijem. Tak. Máme ještě další v zásobě, že jo? Příští kolo, minibot, pedal stomper, nebo minibot, haunted creeper, nebo nevím. Pay attention class. Že bych toto zablokoval. Zablokujem. To není úplně ideální, že? Co to máš? Frostbolt, wow. Tak to nebylo vůbec ideální. Tak, ability. Wow, Icelands. OK. To není dobrý. Hungry Dragon. To mám teďka jako trošku strach mu přidávat ještě další potvory. Takže toho a... Paddlestomper. A jo. A Humility. Že bych dal na tu kozu pitomou. Ne, necháme to takhle. No. To nebyl zrovna dobrý začátek, co? Sea Giant, wow.
Ještě, že jsem si nechal to humility. Hop, hop. OK. OK. Takže... Nebo Fel River. Tak, jdem. Pojďme, kluci, pojďme do toho. Trošku to tady vyčistíme. Arkane intelekt. Ten mě netrápí. No a dostane z něj dalšího toho. Apprentice. Tak. Ten mě taky až tak netrápí. To je všechno. OK. Wow. Ježíš Maria, já jsem vůl. Tak to bych měl asi zabít, co? Tyjo, tak to nevyšlo tak úplně podle předpokladu. Jsem trošku nedopočítal. No. No. Tak, dobrý. Drž to všechno na dvou heltech, to bude ideální. Nebo na jednom, to je jedno. No. Tak, tev dragona. Dragona, dragona, pojď, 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 pojď. Sorry. Tak jo, tady už to. Z téhle pozice už to vyčistíme. Tak. Jenom mám teďka karetní nevýhodu. Cio, mě zbyla 6 karet. Tak jo, teďka jsem mi ten Feld River moc nevyplatil, abych pravdu řekl. Frostbolt, wow. OK. Tak, musím se zahrát, protože jen tak na prázdno to není úplně ono. Fireball. No. To taky není úplně reální. Tak, budu muset je zahrát. Tak, to je v pohodě, to mě až tak netrápí. Mističku, tyjo. Zahrám. Doufám, že nemá žádný secrety. Protože jestli jo, tak jsem asi přišel teďka o poslední možnost, jak se zachránit. Tak, a polymorf. Takže já myslím, že tak jakože well played a končíme. No. Oh no, tak. Tak, to se úplně nepovedlo. No, tak uvidíme, jestli se mi podaří vyhrát ještě aspoň tu jednu hru, abych se dostal na svých standardních 5-3. Ale doufám, že se mi podaří vyhrát víc. No, já jsem si to trošku podělal teďka, no tak. No, snad to ještě popoženu trošku dál. A to se ukáže, koho dostaneme. Anduin. Tak to by snad nemuselo být tak hrozný, ne?
Takže... Jo. Ty můžeš jít pryč. Pilstom pranecháme. A to je Pudlstomper, jo, jakože šlape na pudli. A dva, tři, tři, ty, já mám sami trojky. Kde jsou moji midboti? Jo, co svoje midboty? Well met. A nic. Tak, to je špatná. Tady Deathlord není zase tak dobrý proti tomu, proti Priestovi, protože má Shadow Pain, jo. Ale zase na druhou stranu nepředpokládám, že by se mu to podařilo ulovit. Jako v Constructed by to byla jako tutovka, že jo. Ale tady by to možná nemuselo být tak hrozný. Shadow Pain. OK. Tak. Tak to znamená, že teďka už můžu zahrát Deathlorda. Protože jestli má dva, jo, na ruce, tak to by bylo teda hodně, hodně, hodně nepěkný. Violet Teacher. Tu moc nemám rád, hele. No, snad se s tím nějak vypořádám. Začneme si budovat malinkou armádku. A hned se do ní pustíme. Tej, on ty Creeper bude dobrý na likvidování těch apprentisů. Jo. Jak to uděláme? Takže já bych se zbavil této. Tak. A teďka otázka, zabijeme toho Fairy Dragona. Zabijeme Fairy Dragona. Vidíme, co z něj vypadne. To není nejlepší. Tak... Míže, no. To je pěkný, no. Tyjo. Takový nabuffovaný Shade. To nebude zrovna příjemný. By se ho mohl zbavit, já nemám žádný efektivní způsob, jak se ho zbavit. To je jako docela zásadní problém. Že bych humility na toho, abych nepřišel o mage. Druhá možnost, zabít toho. Doufaj, že to dostane... dostal Shade, tyjo. Tak to bude docela potíž s ním. Tak tady naspamuju ty. Naspamujem tady ty frajery a... Pustíme se, tyjo, do toho. Tak už je to 4-7, tyjo, tak toho se nezbavím nikdy. Tak, to mě netrápí. Tak teď už mě to trápí. Tak myslím, že jsem právě skončil. Consecration mě taky moc nezachrání, co? Tak budu doufat, že nemá Shadow Death. Aj. To by mě moc nepotěšilo. Tak on už je teďka teoreticky na 8 healthech, že jo, ale může si vyhlovat jenom 2. Začíná být docela problém. A jede face, jo. A jako já myslím, že ani nemusí mít jako starosti. A Chromaguse. To má 7... Jestli má ještě něco, když dám raz, dva, tři, já bych mohl humility, ne, to mi stejně nějak jako extrémně nepomůže. Tak to risknem, tyjo. Risknem to, budu doufat, že nemá, tyjo, nějakých těch kolik damageů, ani nevím.
to je 11, 12, takže 3 damage. O, velen, jo, tak jo. Tak jo, no. Ale ještě, a Mind Blast, jasně. Tak jo, no, to byla rychlovka. Ty, tak to měl dobrý kombo, jo. Velen, Mind Blast a zdar. Tak to se zrovna moc nevydařilo, no. Tak. Co za, doufám, že za to dostanu aspoň nějaký pěkný karty, jo, za to svoje trápení. Tak, nějaký zlato. 20 zlata, 55 zlata, to není špatný. A mrkneme, co jsme dostali v peku. Ve špeku. A tum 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 tum. Absolutně zajímavýho, všechno už mám. No nic no, tak dneska to zrovna nějak moc nevyšlo. Takže vy se mějte krásně, uvidíme se zase někdy příště. Ahoj.